V nejskaženějším státě je nejvíce zákonů. Tacitus Publius Cornelius. Nebo Aristoteles ze Stagiry. Zákon je rozum zbavený vášně. Nebo Ovidius Publius Naso. Odňat může být trest, vina však trvá dál. Tak to jsou pro mě takové tři citáty, které maličko uvozují atmosféru našeho dnešního blízkého setkání s předsedou Ústavního soudu Pavlem Rychetským. Ale kdo ví, třeba se od práva odkloníme k něčemu úplně jinému, třeba i k dětství. Pavel Rychetský, náš dnešní host, od roku 2003 je soudcem a předsedou Ústavního soudu a také držitel řádu Čestné legie. Já vám přeji hezké dopoledne. Já také vám i všem posluchačům. A musíme hned prozradit, že vy jste po mém úvodu tří citátů dodal svůj čtvrtý. Mně se moc líbil, řekněte nám ho. Ano, ale není můj, je to Immanuel Kant, který řekl, že právo je minimum morálky. A je to tak? Tak bohužel u nás je dost hypertrofovaný celý ten právní systém, což není specifikum české, to je specifikum prostě té moderní doby, která je tak složitá, že ještě složitější je regulace těch jednotlivých vztahů, ale dá se skutečně říci, že je právo minimum morálky, protože to jsou ta pravidla chování, která se rozhodl stát i násilím, jejich dodržování i násilím nebo sankcemi vynutit. Takže to jsou ta minimální pravidla, která musíme pod hrozbou nějakých sankcí dodržovat všichni. To je vlastně hrozně smutné, protože asi všichni, když jsme třeba děti, mladí, než se úplně v tom rozkoukáme, a i tak možná člověk poměrně třeba čistý nebo čestný, to úplně nechce slyšet. Vlastně doufá, že tam by té morálky mělo být nejvíc, aby byla odkud vymahatelná, dodržovatelná nebo aspoň inspirativní. Nemrzí vás to, když v tom celý život pracujete? Nesnažil jste se to někdy jako vnitřně změnit, nebo to prostě nejde, je to realita? Já si myslím, že to je skutečně realita, že v té naší společnosti se po desetiletí, někdo řekne staletí, postupně vytváří obecně uznávaný hodnotový systém, který není nikde napsaný, ale většina ho akceptuje a přijme za svůj. A v jisté fázi některé, řekl bych, klíčové momenty toho systému, ty skutečně neuralgické body, si vyžádají tu kodifikaci, tu normativní podobu. A já se občas domnívám, že proto, že ten vývoj jde tak rychle, že se ti zákonodárci obávají, že ta společnost odvrhne do té doby všeobecně akceptovaný hodnotový systém. A pravda je, to je takové smutné poznání, že, jak jsem říkal, ten systém se vytváří po staletí, ale přišla druhá světová válka, přišel holokaust a ten systém se vlastně úplně zhroutil. My jsme to nezažili, ale zažili to naši rodiče nebo prarodiče. Život v systému, který pošlapal ty elementární lidské hodnoty, který prostě dokonce přistoupil k průmyslu, vyhlazovacímu průmyslu jedné skupiny, naší lidské skupiny. A za této situace po té druhé světové válce si myslím, že se hledal nějaká náhrada, něco, co bude mít ten integrující charakter, co nás lidi dá znovu dohromady. A budeme nějak žít a přežijem, ano. No, rozdělené ano. Tou válkou. No a tak si vymysleli moudří lidé jakýsi návrat k Rousseauovi, Voltaireovi, k systému nezadatelných, přirozených lidských práv a svobod. To, že by nás mělo, dalo by se říct, rezuscitovat po té druhé válce a dát dohromady. A protože to moc nefungovalo, tak se prostě musela zaštítit tato nová hodnotová soustava vlastně soudy, soudní mocí. A všimněme si, to je skutečně jev svým způsobem zvláštní,
že ta bezbraná a svým způsobem i nespůsobilá společnost rozhodla své problémy začít, abych to řekl, přenášet na soudy, ať to řeší místo ní. Zejména politikům se to hodí, aby nepříjemné věci zbrzovaly my na soudech. No a zase je výsledek, že se říká, že to je soudcokracie, že to je soudcovský stát, ale to není tak, že soudy by o to stály. Na soudy bylo toto břemeno přeneseno a skutečně věci, které by mezi dvěma válkami rozhodoval pan starosta, nebo pan farář, nebo pan řídící učitel, najednou rozhodují soudy. Možná, že si někdo už všiml z posluchačů, že byly případy, kdy neúspěšný maturant dával k soudu přezkoumání jaksi své maturitní zkoušky, kdy tedy soudy už zasahují do oblastí, které podle mého soudu si mají umět lidé vyřešit sami, bez soudu. Není to u nás tak katastrofální, jako třeba v Americe, kde, jak jsem zaslechl, dokonce nějaké děti dali na své rodiče žalobu za to, že se jim narodili ošklivé. No to je strašné. Tak daleko ještě nejsme. Ale pravda je, že ta soudní soustava je najednou zahlcená spoustou pro ní ještě před několika desítkami let zcela neznámými problémy a musí je řešit. Já jsem na začátku říkala, že jste držitel řádu čestné legie. Teď jsme mluvili vůbec o té morálce v tom právu a tak dále. Co je pro vás osobně čest, pane Rychetský? Přímo pro vás, pro vaši duši. Je to opravdu složitá otázka. Já každou pozitivní hodnotu na prvním místě spojuji s něčím, co bych nazval pokorou. Prostě i čestný člověk musí být pokorný, musí být tolerantní, musí být schopen naslouchat druhým. To, co totiž je svým způsobem zhoubné pro jaksi mezilidské vztahy, je neschopnost, nespůsobilost vzájemného dialogu, vzájemného naslouchání. Takže i čest je podle mého soudu skutečně spojená s tím, abychom měli vzájemnou úctu, vzájemnou schopnost se naslouchat a zbytečně se nenapadat a neurážet. Samozřejmě, že čest je širší pojem. Já jsem si vědom toho, že nikdo není spravedlivý. Nikdo nemůže říct, nikdy jsem se nedopustil nečestného slova nebo nečestného skutku. A zase to souvisí s další jaksi s otázkou, která se dostýká mé profese, a to je otázka pravdy. Já to řeknu na druhou stranu. Smí právník lhát? Jsou situace, kdy musí lhát? Je to zajímavé, protože právo počítá se lží někdy jako s institutem, který je předepsaný. Může vám to připadat podivné, je to v oblasti procesního práva. Například takzvaná právní fikce doručení. Všichni víme, že dotyčnému subjektu nebyla doručena obsílka nebo rozhodnutí nebo písemnost, že byla uložena někde na městském úřadě na nějaké desce. A zákon říká, nepravdu říká, má se za to, že bylo doručeno. A nebylo doručeno. Takže právo pracuje s tím, kdy někdy předepisuje, abych tak řekl, to jsou právní domněnky, některé jsou vyvratitelné, některé jsou nevyvratitelné. To jsou právní fikce. Správně by se neměly používat v oblasti hmotného práva. A my to máme. Například, když někdo je zažalován u soudu o nějaké finanční prostředky a dostane z toho soudu takovou dost komplikovanou výzvu, které nemusí ani moc rozumět, že má lhůtu, ve které musí říct, zda to uznává, a pokud ne, tak musí vysvětlit, proč, a dát to přesně, jinak je odsouzen, aniž by se k tomu soudu dostavil. A dostane rozsudek, říká se tomu rozsudek pro uznání. Má se za to, že uznal.
Přitom k nám kdejaká věc doputuje, a už jsem i jako soudce zpravodaj měl kauzu, ve které ten člověk byl cizinec a bylo to u pražského soudu, který mu poslal tu výzvu a on řekl, já to neuznávám, ale já vám to nehodlám vůbec vysvětlovat, protože nejste příslušný soud. On byl švýcarský občan a ať mě žalujou ve Švýcarsku. Mm-hmm. A oni ho odsoudili. A teďka všechny instance to potvrdili, až to doputovalo k nám. A tam tedy ústavní soud rozhodl, tak to ne. Není možné tímto způsobem skutečně tu fikci, že to někdo uznal, když řekl neuznávám, ale nejsem ochoten vám to vysvětlovat, není možné ho odsoudit. Takže i v té oblasti práva si to ulehčili zákonodárci a vlastně soudy, že někdy pracují s tím, co jsem říkal, fikce, má se za to, že, nebo notorieta, nemusí se to dokazovat, je to samozřejmé, no pohybujeme se ve zvláštním světě. To teda, souhlasím velmi s Pavlem Rychetským, předsedou Ústavního soudu, a už teď z toho mám hlavu jak pátrací balon, bude ještě větší. Protože si povídáme s předsedou Ústavního soudu, panem Pavlem Rychetským, tak já, pane Rychetský, si na základě toho, co jste povídal před písničkou, dovolím jednu otázku, která se váže pro mě osobně jenom k jednomu hostu z tohoto týdne, asi kdy jsem se chystala na také vlastně s paní advokátkou povídání o vlastně o zneužívání sexuálním násilí, znásilnění a trestech. A z té velké přípravy na mě vlastně vyplynuly různé zajímavé pro mě informace, i to, jak nízké bývají tresty, třeba za znásilnění. A jiná paní advokátka v tom pořadu řekla větu, která mě zaujala, a řekla jsem si, že se na to zeptám, ale vy jste na to asi v zásadě právě tím směrem odpovídal, že výše trestu u znásilnění je politická věc. A že ti lidé, pokud se jim to nelíbí, se mají vzbouřit, a pokud ti politici změní, to je to zákonodárství, jestli jsem pochopila. To znamená, že jako to je přece jasný jako z podstaty člověka, že je to přece špatně a že ten trest by neměl být podmínka. Myslím o udoložené věci a tak dále. Právně, takže tam s tím ten ústavní soud nic nezmůže, nebo jaká je tahle ta tématika podle vás? Tak je dobré, jak si nahlas říci jednu skutečnost. Mm-hmm. Ústavní soud je negativní zákonodárce. On může zákon jenom rušit. Aha, to jsem si... Ale ano. To, co v nich chybí, tam nemůže dodat. To on tam nemůže dodat. A já teda naprosto s vámi i s tou vaší posluchačkou souhlasím. Myslím si, že tady je trestní zákon velmi špatně nastaven, že skutečně za znásilnění, včetně tedy pokusu, by neměly vůbec připadat v úvahu zásadně podmíněné tresty. Já samozřejmě to těžko mohu tady nařídit a jsem si vědom toho, že mohou být výjimečné situace, kdy ten soud se rozhodne takzvaně podmíněně odložit výkon toho trestu odnětí svobody, ale pravda je, že trestné činy proti životu, zdraví, lidské důstojnosti by měly být považovány za ty nejzávažnější, rozhodně závažnější než třeba majetkové trestné činy. A tomu by měla odpovídat nejen tedy i to stanovení těch sazeb v právním řádu, ale i to, čemu se říká trestní politika, tedy ta justiční praxe. Víte, tady ale ústavní soud, jak jsem říkal, jako negativní zákonodárce ve skutečnosti naprosto bezbraný. Protože k ústavnímu soudu, na ústavní soud se může obrátit konkrétní subjekt, fyzická nebo právnická osoba, samozřejmě po vyčerpání všech opravných prostředků, když tvrdí, že byla porušena její ústavou zaručená práva a svobody. A stát, státní orgán, nemá žádná ústavou zaručená práva a svobody. Jinými slovy, ten neúspěšný, použiju termín prokurátor, prostě ta neúspěšná veřejná žaloba, kde si myslí, že soud byl mírný a že prostě to jaksi mělo být potrestáno více, tak ten to může hnát uvnitř obecných soudů, ale k nám se nedostane. Prostě u nás
skutečně může, k nám může skutečně přijít jenom ten, kdo má ta práva svobody. Teďka je konkrétní kauza, jsem zaznamenal, že tuším, že ten ministr zdravotnictví, když mu nejvyšší správní soud zrušil nějaká ta opatření protikovidová, tak nahlas uvažoval o tom, že se ještě obrátí na ústavní soud, že my můžeme zrušit rozhodnutí nejvyššího správního soudu, ale neuvědomil si, že on nemůže, že on je stát. Mm-hmm. Že můžou se jenom právě ty dotčené fyzické nebo právnické osoby. Tím se mi tak krásně nahrál vlastně na jednu z mých aktuálních myšlenek, protože o soudech a o tom, že něco půjde k soudu, se velmi často v době covidu mluvilo. Krizová opatření vlády byla velmi kritizována a leckdo se ozval, že to dáme k soudu. Jsou to jenom výkřiky, nebo to je reálné? Může se něco z toho dostat, nebo právě ne, protože to je stát? Jak si teda ta věc stojí reálně? Tak zatím jsme byli svědky toho, že některá ta opatření byla napadena u nejvyššího, respektive u krajského, posléze nejvyššího správního soudu a dál to nedoputovalo. A ty skutečně některá ta opatření označily jednoznačně za protiústavní, respektive tedy protizákonná, bezzákonného podkladu a zrušili je. A okamžitě se v médiích objevuje jaksi taková nota, zda teda ti, kteří byli omezeni těmito zrušenými opatřeními, se můžou domáhat náhrady škody od státu, ušlého zisku a podobně, a že to zamíří k nám, a právě proto na to sděluji, že vám ani nikomu nemohu říct, jak to dopadne, protože se prostě nesmíme nikdo z nás vyjadřovat předem k věcem, které nás čekají. Tomu naprosto rozumím. V roce 2020 jste se dozvěděl, že vám bude propůjčen státní řád, nebo vyznamenání řád Tomáše Garrigua Masaryka za zásluhy a rozvoj o demokracii, humanitu a lidské právo. A potom to bylo zrušeno. Tak jsem se chtěla zeptat, co jste provedl? No tak pan prezident to dokonce jednoznačně řekl, že to je jakýsi trest za to, že ústavní soud rozhodl tak, že ve volebním zákoně zrušil jedno ustanovení o přepočtu odevzdaných hlasů na mandáty, protože to bylo skutečně protiústavní. Způsobovalo to v kombinaci s nestejně velkými volebními kraji hrubou nerovnost těch hlasů. Navíc to jsem nezrušil já, ale plénum ústavního soudu. No a za trest tedy mě ten udělený řád byl opět odudělen, neudělen, ale já jsem rád, mě to trochu, abych to řekl, přece jenom ulehčilo situaci, protože hold ten, kdo ten řád udílí, nechci o něm říct jediné křivé slovo, jenom bych byl v rozpacích. A docela rád řeknu, že zápětí na to mě telefonoval ředitel kanceláře prezidentky Čaputové, která, zda bych byl ochoten od ní přijmout nějaký slovenský řád Bílého dvojkříže, prostě nejvyšší slovenský řád, který se uděluje cizincům. A 27. června se má v Bratislavě ten obřad, nebudu jediný, zdůrazňuji, obřad udělování slovenských státních řádů a vyznamenání odehrát. A od paní prezidentky Čaputové to bude pro mě naopak veliká pocta. Jak tak poslouchám pana Pavla Rychetského, předsedu ústavního soudu, to je, je to pro mě vlastně nepředstavitelný svět, kde se tolik let profesně pohybujete v tom právním světě, co všecko jste prošel, jaké izmy doby. Nikdy ani na chviličku jste nebyl otráven, ani na chvilku nepřišlo, já chci do nějakého jiného světa, myslím profesního, nebo jste to vždycky ustál? Tak já jsem byl vychován v rodině, otec právník, matka právnička, táta celoživotní advokát. Jenom chvilinku nebyl advokátem, a to, když bylo tzv. Pražské jaro, kdy mu nabídli, aby dělal šéfa rehabilitačního odboru na generální prokuratuře. Samozřejmě, že ho zase vyhodili a už ho se bála advokacie vzít, tak dělal právníka v Bílé labuti, než odešel do důchodu.
Maminka byla právnička, moje starší sestra a jediný sourozenec byla právnička, takže svým způsobem jsem, řekněme, v těch středoškolských studiích, tak upřímně řečeno, nejvíc mě byli blízky Prokletí básníci a Američtí básníci a Ginsberg a podobně. Takže jsem váhal mezi právy a něčím na filozofické fakultě. Ale nakonec to ta práva zvítězila a nikdy jsem to nelitoval, musím říct. Jednak jako málo kdo si to uvědomuje. Já jsem tam přišel studovat v roce 60 a to už bylo jakési uvolnění. A na té právnické fakultě působila spousta ohromných osobností, které, já jsem to jednou vyjádřil slovy, když bylo výročí narození akademika Knapa, měl jsem štěstí, že ho nepověsili. Oni spoustu těch vynikajících osobností v těch 50. letech skončilo v politických procesech a na šibenici. Ale část z nich, a to je paradoxní, nebyla pověšena. Byla za trest poslána učit na právnickou fakultu. Mě učil profesor Ratinger, tankista od Tobruku. Mě učil profesor Outrata, diplomat z londýnské vlády. Prostě tam byli profesoři, jeden profesor Levit, který jako jediný z rodiny přežil Osvědčím. Prostě za trest poslali na tu fakultu učit ohromné osobnosti a jenom to, že jsme s ním mohli dýchat stejný vzduch, bylo ohromné a už začínalo to uvolnění. Tuhle v uvozovkách chybu ti bolševici neopakovali. A když já jsem pak na té fakultě učil a když potom v srpnu 68 nás vyhazovali, tak ne, že tam za trest nikoho neposlali, ale ta čistka na pražské právnické fakultě byla neuvěřitelná. I tělocvikáře vyhodili. Prostě tu fakultu vyčistili kompletně. Když už jsme s panem Pavlem Rychetským, předsedou ústavního soudu, zabrousili až teda do dětství a do rodiny, tak četla jsem správně, že vaší tetou byla malířka a ilustrátorka Helena Zmatlíková? Ano, četla jste to správně. Tak to je moje dětství totiž. Moje maminka je rozená Zmatlíková a Helena Zmatlíková si vzala mého strýce Ivo Zmatlíka, nechci tu rodinou a na bázi moc rozpitvávat, ale je dobré říct, že unikli jak Helena Zmatlíková, tak předtím ještě jedna žena koncentráku a plynovým komorám z rasových důvodů, ona byla nějak poloviční židovka, nebo já to nevím přesně, právě díky mému strýci, který je vlastně celou okupaci, nejen je několik lidí schoval ve svém bytě v Praze z Stoupežnické ulici na Smíchově, což jsem se dozvěděl dlouho, dlouho po válce, taky zřejmě jsem se dozvědět nemohl, ale pravda je, že Helena Zmatlíková jako byla v té rodině dost pevně usazená, já na ní nezapomenu, nechci o tom mluvit dlouze, ale furt malovala auto a pořád kouřila. Takže dál to nechci rozvádět. Ne, já jsem ráda za tenhle obraz, protože opravdu pro mě byla dětství, snad každá knížka, každá druhá, kterou jsem četla, ilustrace Helena Zmatlíková, tak jste první, koho úplně se jako dotýkám skrze něj, paní Zmatlíková. Měli jsme rádi její obrázky, takže krásný obraz, kouřila, malovala, úplně to vidíme, jen to nakreslit. Když se nám tak uzavírá ten kruh, vlastně začali jsme tou válkou, to povídání, vlastně se nám to přes vaší tetu uzavírá. Ale já to ještě k jednomu tématu otevřu, protože i tam se domnívám, že to právo je, být by mělo, nebo možná někdy bude. A to je taky takový svět nové válečné plochy a to jsou sociální sítě, které vy tady tak kouzelně nazýváte asociální sítě. Ano. Já mám pocit, že tam taky už brzy by se mělo něco řešit pomalu právně. Mám pocit, že to je zatím svět, kde se dost děje beztrestně. Tak to máte pravdu. Já samozřejmě se snažím vyhýbat tomu, abych na těch sociálních sítích neustále sledoval, jaké hrůzy se tam dějí,
Ale nemohu tomu uniknout. Občas mě to někdo přepošle, to upozornění. A má žena ta tím trpí, takže ta velmi často mě na to upozorňuje. A pravda je, že to je hrůza. A ačkoliv jsme všichni zastánci svobody projevu, tak zdá se, že i ta musí mít své meze a že je na čase, aby stát přinejmenším poněcování krasové nenávisti k antisemitismu, vyvolávání jakýchkoliv nenávistí, aby stát začal trestat. Protože to, ono už samo o sobě je hrozné, jak veliký silný vliv mají ty sociální sítě. A ono jednou bylo docela přesně řečeno, zjistila to nějaká socioložka v USA, lež se šíří po sociálních sítích 5x rychleji než pravda. To je výsledek nějakého dlouhodobého výzkumu a ty sociální sítě způsobují opravdu podle mě velmi neblahé důsledky na lidských duších v této zemi. Velmi neblahé. A víte, jeden významný člověk, já mu říkám starý schop jménem Ferguson, jednou prohlásil v anglickém parlamentu, můžete nám vzít všechny práva a svobody, ale když nám necháte svobodu slova, všechny práva a svobody získáme zpět. Takže svoboda slova je důležitá, ale nesmí být anonymní, schovaná. Musím vidět, komu tu svobodu slova dám, abych s ním mohl vést ten dialog, ten diskurs, abych mohl se začít to pochopit. Ne, aby to byla nějaká zlá, anonymní duše. Říkáte to krásně, pane Rychetský. Já děkuji za nádherná slova na závěr. Doufám, že se dočkáme i toho, že třeba právo a třeba i morální právo se dostane do tohoto světa. Já vám přeju, abyste se měl hezky, vy jste ve zdraví a v lásce mohl dál dělat svoji práci. A děkuji, že jste byl naším hostem. Já vám děkuji a přeji všem posluchačům a všem lidem dobré vůle, skutečně především zdraví, budeme ho potřebovat. Děkuji pěkně. Naším hostem dnes na Dvojce byl předseda Ústavního soudu pan Pavel Rychetský. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.